Takže lidičky, já vás tady vítám u tohohle, doufám, krátkého videa, u kterého si představíme novinku. A tou novinkou budou moje nový brankářské rukavice, které právě dorazily. Takže se na to pojďme spolu podívat. Bude to jenom takový rychlej unboxing. Tak. Jak je vidět, rukavice jsou od O'Neillu. Jsou to speciální rukavice na, jak se tomu říká, na surfování. Takže jsem zvědavý, co snesou. Je to 2 mm silný neoprén s tím, že mají speciální vložku, speciální povrch na dlaních, který by měl být neklouzavý, takže se na ně společně podíváme. Už to, jak dorazej, samo o sobě jako vypovídá o tom, že mají nějakou hodnotu, nějaký význam. Takže tady teď už samotná rukavice. Jo, u té rukavice vidíme takovýhle special povrch, je to hrozně příjemný materiál. Na spodní straně je tady nějaká jakoby, taková ta guma, která by neměla klouzat na těch prstech. Uvidíme samozřejmě, co to udělá. Mají speciální zesílený švy, tak aby odolali v podstatě tomu surfu, té slané vodě a tomuhle. Takže si myslím, že by mohly dobře posloužit i v tom floorbale. Tohle je jenom taková krátká ukázka. Takže se můžete podívat. A už se samozřejmě můžete těšit na to, jaká na tyhle rukavice bude případně recenze. Slyšíte sami, nemusíte slyšet, že rukavice opravdu dost lepěj. Takže uvidíme.